Čej mrtvé oči, nejí, nepije, nemluví, prý budou zítra překládat, asi někam na jipku. Přichází sestra a říká, Violo, zkuste sníst aspoň něco, jste tak zesláblá. Viola nereaguje, upřeně zírá do talíře. Za chvíli se zvedá, sestra ji podpírá a odcházejí. Dveře se za nimi zavřou a už ji nikdy neuvidím. Viola slyší hlasy. Je vůbec možné, že Bůh neslyší zmučený hlas Violy? Máte ještě náladu dál? No. Tady bych asi možná něco trošičku veselějšího. Je tady jedna věc, kterou jsem zase musel poděkovat Egonu Bondymu. Velmi krátká, úderná, to bylo někdy asi ve 3 ráno. Kočky jen syčí, psi boty ničí, ženský furt křičí, všechno je v píči. Tak, tohle je vlastně první věc, která je z té druhé části, kdy už jsem byl dávno doma. Z mýho šedivého nebe ještě pořád fouká prší zebe. Není to tak dávno, co mý pevný body spadly nějak moc rychle do nepohody. A je to pro mě těžký nový cesty hledat, když sám sebe musím z lehu vykopat a zvedat. A je to pro mě těžký smysl tady hledat, když nohy z bahna musím furt a furt jen zvedat. Vysoko nad mraky, zlatavý slunce vždy je. Hluboko pod mraky v deštivým šedu já tramvají jedu na Řeporje. A teď ta básnička, která dala vznik názvu té druhé části, jmenuje se Jiná řeka. Mým údolím protéká teď jiná řeka, do té staré si ani za nic nevlezu. Kdo ví, co na mě v té řece čeká, až utrhnu se z řetězů. Na břehu té jiné řeky, kdo si pro koho si se svléká, nejsem to já a není to ona, to jen má touha na úbytě stoná. Dávám si pozor, jsem zranitelný a druhým zdá se, že od sebe mizím. Já ale sám sobě stále věrně stejný, co zasel jsem kdysi, to právě nyní sklízím. A s tím vším, co mě bylo dáno, probouzím se, nemusím každý ráno. No, ještě...